Nazdar pičové! Ale pojedeme autíčkama! Ty vole! Pojď. Udáš. Udáš. Pičo Fabera! Ty krávo! No, do páje musíme, jo, do páje, do Paulíka. A kde je Pája? Tamhle za náma. Nazdar! Kámo, tak si řej. Drž to jako pizza těsně, ale fakt to drž ty Jo, vole. držím, takhle. Pořádně, fakt ti nespadne ty vole. Jo, ty vole. Držím, ne? Já nevím, jestli točí dobře, ty vole, jo? A jo! Ty vole, co děláš, kurva? Teď na mě cestu, ale nestrkové. Nestrtím. Ty vole. Do něj! Pájo! Hodem! Mám to furt točit? Proč se točíš dokola jak šulin? Clothing mobil, kámo. Jde do prdele! Freddy! Jde do prdele! Jde do prdele! Far away from home, imagination roams. Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. Wish your mind wrapped around, wrapped around. Wish your mind wrapped around. Psyche sabotage. Your Nikes need a job. Portraits in the fog. Filter out the smog. Information log. So fast the past recalls. You back the future stalls. Fade to black the present calls. Pull out some liquor, but the homies lost. But the homies lost.